Knihovna města Hradec Králové odstartovala v úterý 1. března oslavy 120 let existence. Ve Vonkově ulici byl dokonce slavnostně pokřtěn speciálně polepený autobus MHD, který 120. výročí existence bude připomínat. Příznivci knihovny se ale mohou těšit na řadu dalších akcí spojených s tímto jubileem. No dneska bychom rádi symbolicky vyslali na cestu nebo na jízdu po Hradci Králové autobus v barvách knihovny. Je možnost si prohlídnout takovou malou výstavu k historii, kterou jsme připravili. Zaspívá hradečanům a čtenářům odvážným, kteří v tomto počasí přišli, Český chlapecký sbor, a večer je připraven koncert muziky Eterny. V průběhu roku potom chystáme takové literární večery venku. Doufáme, že vydáme i literárního průvodce Hradcem Králové. Tato knihovna je výjimečná i tím, že nabízí i spoustu různých dalších aktivit, kurzů, seminářů, setkání, výstav. A jinak bych chtěla touto cestou všem knihovníkům a knihovnicím poděkovat, ale i těm, kteří pracují v pobočkách v různých částech města, protože i tam jsou velice důležité. Před 120 lety sídlila knihovna v čísle popisném 59 za katedrálou svatého Ducha. Za dobu své existence prošla mnoha místy a její knižní fond se mnohonásobně rozrostl.